Hav, hav, havíci jsou tu. Jsou jako opravdoví, čekají na tvé povely. Panáčkuj. Tvoji noví kamarádi poslouchají na slovo, tancují a panáčkují. Sedni. Je s nimi legrace. Lehni. Umí toho víc než obyčejní pejsci. Vidíš? Někdy je toho až moc. Jsou pro každou lumpárnu. Havíky najdeš v Bambulis, Parkis a všech dobrých hračkářstvích.